Partnery České asociace amerického fotbalu a ČAF TV jsou Bitters, síla vítězství. Under Armour, váš tréninkový partner. Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality. Na partnerství záleží. Za poslední dva roky nejmodernější stadion, kde se jakékoliv utkání České ligy amerického fotbalu odehrálo. Máme na mysli tento městský sportovní stadion v Jihlavě, kde se uskutečnil letošní Bronze Bowl. Každý, kdo se v prostředí českého amerického fotbalu trochu pohybuje, dobře ví, že zajistit takové prostory není vůbec jednoduché. A o to měli domácí gladiátoři zvýšenou motivaci završit skvělou letošní sezónu dalším titulem. Trumfy držela Vysočina ve svých rukou, neboť svého finálového soupeře Přerov Mamuc dokázala v základní části hned dvakrát porazit. Hosté ale nepřijali prodat kůži lacino a v posledních zápasech jasně ukázali, že jejich forma má stoupající tendenci. Oba finalisté se mohou pyšnit výbornou obranou a podle tohoto scénáře se také začalo toto utkání odvíjet. Už po několika drivech se tak dalo čekat, že rekordní návštěva téměř 1300 diváků žádnou výraznou ofenzivní přestřelku zřejmě neuvidí. Kromě několika efektních obranných zákroků nabídla úvodní čtvrtina také dva interceptiony po jednom na obou stranách a jeden neproměněný přerovský field goal. Ani po změně stran se poměr sil na zdejším příkladně střiženém pažitu příliš nezměnil. Defenzívy jak Vysočiny, tak Přerova opakovaně tahali za další konec pomyslného finálového provazu. Přesto se jedna zajímavá situace na změnu skóre narodila, a tou byl pokus domácích o field goal. Kop Čermáka ale mířil stejně jako ten přerovského pokorníka z úvodní čtvrtiny mimo. Klíčem k úspěchu přerovské obrany bylo uhlídat ofenzivní dvojici v dresu Gladiators Joshe Purdyho a Vojtěcha Mašitu. A to se hostům dařilo náramně. Oba jihlavské stroje na touchdowny byly totiž v zápase až na pár výjimek takřka neviditelní. Jelikož i útok Přerova se mohl radovat pouze z dílčích úspěchů, odcházelo se na přestávku za stavu 0-0. Druhý poločas si oba týmy mohly užít už pod umělým osvětlením. Útočnou hru to ale stále nikterak nerozsvítilo, viz tento zachycený interception domácího linebackera Michala Renga. Ani další výhodnou pozici ale domácí bodovy vyjádřit nedokázali. Bezradnost jejich snažení dokumentuje tento nepřesný pas quarterbacka Pavlase pro přerovský interception. Základním stavebním kamenem obrany Mamutů byl Lubomír Dohnal. Přerovský linebacker si v utkání připsal několik skládek a seků, včetně tohoto při fejku na čtvrtý down gladiátorů. S přibývajícím časem bylo dosti pravděpodobné, že komu se podaří v zápase skórovat, bude k vítězné trofeji hodně blízko. A tento moment nastal ve čtvrté minutě závěrečné čtvrtiny. Přehozený Pavlasův pas na Štěpána Caltu vystihl letošní nováček na postu cornerbacka Filip Bolek a s míčem doběhl až do endzóny pro 40-yardový pick six. Na tento okamžik 20-letý mladíček jistě nezapomene až do konce svého života. Pro mě jako takový jedno z hlavního činitelů defense, prostě nádherný, když se běžíte za někým hráčem a jenom vidíte, že váš cornerback jako vrací pick six, takže super, já jsem se radoval, že jsem viděl, že to chytlo, protože vím, že tam nikdo není, protože prostě to nikdo jiný radši nestihne. Takže parádička a ještě jedno, na tady toho nováčka velký dík. Já jsem se podíval a viděl jsem, že prostě quarterback kouká
na receivera, tak jsem říkal, že to půjdu zkusit a vyšlo to, pak už jsem jenom běžel. Já jsem si to ani nedokázal představit vůbec, že by se něco takového mohlo stát. Pak to prostě přišlo. Je to hrozně skvělý, já jsem potom řval tak, že jsem nemohl ani dýchat jednu dobu a úžasný, úžasný. V tu chvíli zbývalo ještě 8 minut, tudíž dostatečná porce času na to, aby Vysočina s výsledkem ještě něco udělala. Bohužel pro gladiátory deka, která na jejich útok dopadla během utkání, z ní až do závěrečného hvězdu nespadla. V euforii hrající Přerov svůj hubený náskok udržel až do konce a zcela po zásluze se mohl radovat ze svého prvního titulu v historii klubu. Je to paráda, po 5 letech Dřiny jsme prostě mistři a dneska to byl zápas jak ze snu, že jo. Nedělali jsme chyby, snažili jsme se zaměřit na ty hlavní útoční zbraně, co měli. A myslím si, že se to nám jako obraně podařilo, nějaké chyby tam byly, ale myslím si, že super, je to nepopsatelný, parádička, povedlo se to a je to tam. Myslím, že to bylo hodně vyrovnaný, že drželi obrany a pro nás větší štěstí, víc jsme asi chtěli. Starší hráči pomáhali, určitě pozbuzovali jsme se navzájem. Byla to paráda. Jsou to 3 zápasy poslední, kdy jsme si prostě řekli, že se semkneme jako tým, že tohle je to, o co jde. Jde o ten titul. Není důležitý prostě, že se stane nějaká chyba, je důležitý tu chybu nějak překonat, napravit. No, dneska jsme ty chyby nedělali a v ten moment prostě jsme neměli ani co napravovat a už jsme si užívali ten výkon, který byl na hřišti. Bylo to prostě bezchybný, od nás bezchybný. To je úplně nepopsatelný pocit, kdo si to prostě nezažil, tak to prostě nepozná. To je šílený, na to jsem čekal několik let a prostě je to fakt neskutečný zážitek. To je skvělý, fakt nepopsatelný. Bylo to strašně moc těžký, ale hlavně nám obrana tvořila skvělý pozice, takže tohle jako většinou v zápasu prostě nám vyhrála obrana. A útok prostě dneska se držel při sobě, hráli jsme skvěle, prostě pasy nám vycházely, běhy posouvali jsme se, hráli jsme všichni za jedno, jeden za všechny, že jo, bylo to fakt skvělý. Momentálně mám dojmy samozřejmě dobrý, pořád si to tak člověk nějak neuvědomuje, začal jsem si to hodně uvědomovat a v podstatě mě zalilo opravdu štěstí těsně před tím koncem. Až to fakt dopadlo, tak samozřejmě to bylo jistý, ale tak ty 2 minutky před koncem jsem říkal, ono by to mohlo vyjít. A vyšlo to. Jsem nadšený, jsem šťastný, kluci na sobě zapracovali a myslím si, že jsme si jasně řekli o to, že ti, co nás pochybovali před sezónou, že jsme měli pomalu do 4. ligy, tak jsme si řekli tímhletím způsobem o to jít do 2. ligy a budeme na sobě makat dál. Možná, že jsme dali daleko víc prostoru, jak před sezónama, předešlýma, samotným hráčům. Hráli si to, co vlastně cítili, že mají hrát. Hlavně ten útok trošičku jakoby se oprostil od těch minulých sezón, hrál trošku něco jiného. Obranu jsme opravdu nebrzdili vůbec ničem a sami ukázali, že to asi byla dobrá cesta a vyšlo to. Myslím si, že ta disciplina šla hodně nahoru. Mluvili jsme o tom v podstatě od těch posledních zápasů s Vysočinou. Tohle jsme odbourali dostatečně a ukázalo se, že to pomohlo hodně a ten tým šlapal jak nikdy jindy. Jo, je to velká škoda, Přerov hrál skvěle, moc jim gratuluju, ale nevím proč, jestli to bylo tím, že Přerov hrál dobře, mnohem líp než předtím, nebo jestli my jsme hráli nějak špatně. Obrana hrál skvěle, nepustila ani bod, v útoku jsme udělali hodně chyb, ale asi to hlavní bylo, že nám tolik nešla pasová hra. Přerov byl zjevně připravený na Joshe, hodně ho bránili, celou dobu tam na něm hráči byli, takže bylo těžký na něj házet tak, aby to komfortně chytal. Na Vojtu Mašitu na číslo 13, taky na ně byli připraveni. Možná jsme měli házet víc na receivery, který nejsou tolik známí nebo neměli takový úspěch. Myslím si, že to jsou kvalitní kluci. Asi ten stres prostě, to velký utkání, tady to všechno, co prostě se nám jako povedlo, stadion krásný. Prostě asi to bylo velký na nás, ten nevím, no, prostě fakt se nepovedlo, mám pocit v tom útoku nic a věci, které běžně dokončujeme, prostě nefungovaly. No. Já bych řekl, že teď momentálně to je nejhorší prohra, nicméně, když se na to podíváme potom globálně, tak si myslím, že jsme měli úžasnou sezónu, porazili jsme všechno, válcovali jsme týmy.
Šli jsme letos do jedenáctky poprvé, nevěděli jsme, co čekat z začátku a fakt se nám jako dařilo. No. Nemyslím si, že by to bylo tím, že bychom sem šli a mysleli si, že máme vyhráno. Připravovali jsme se na Přerov a věděli jsme, že to může dopadnout s nima jakkoliv, jo, protože nejsme jakoby suverénně lepší. Jo. Myslím si, že jsme dva vyrovnaný týmy a dneska se to potvrdilo a bohužel no, Přerov vyhrál. The world will be your enemy. Prince with 1,000 enemies. Digger. Listener. Runner. Be cunning. And full of tricks. Never be destroyed. Letošní předposlední trofej v kategorii mužů se v neděli bojovalo na teplickém sportovním areálu Angr. Domácí Nordians zde přivítali lídra moravské skupiny Třinec Sharks. Severomoravané byli podle soutěžících v pikem jednoznačným favoritem tohoto finálového duelu. Jejich výhru totiž předpokládalo hned 97% tipujících. Předzápasové prognózy jsou ovšem jedna věc a samotný boj na hrací ploše věc druhá. Loňský finalista Iron Bowl totiž roli favorita od počátku rozhodně nenaplňoval a s viditelnou nervozitou za zády kupil jednu lacinou chybu za druhou. Jelikož také Nordians v tomto ohledu Třinci zdárně sekundovali, více než pohledných akcí bylo k vidění velké množství ztrát. Půl tucet zalehnutých fumblů za zhruba 15 odehraných minut je opravdu pořádná porce. Až v páté minutě druhé části předvedli hosté drive, pod který se mohli podepsat a po spolupráci dvojice Čudek Dudek otevřeli bodový účet Iron Bowlu. Hned další ofenzivní výpad Sharks ale dopadl jako většina těch předchozích, to znamená neúspěšně. Pas Čutka skončil pouze v náručí připraveného Matěje Strnada a na míč šel teplický útok. Quarterback Burst si tentokrát seřídil svoje měřidla naprosto přesně a třemi úspěšnými pasy v řadě, z nichž ten poslední 14-jardový na Aleše Tomance znamenal premiérový domácí touchdown, výrazným způsobem přispěl k tomu, že do kabin odcházeli oba týmy smírně za stavu 7-7. Ve třetí čtvrtině přeřadili žraloci na vyšší rychlostní stupeň a domácí obrana na to většinou nedokázala zavčasu reagovat. Většinu útočných driveů Třince úspěšně rozbíhal rychlík Mitrenga a ačkoliv sám se do zápasových statistik nezapsal, svými průbojnými rany vytvářel pro své spoluhráče ideální pozice ke skorování. Toho ofenzivní hejno Sharks dokázalo také během třetí 12-minutovky hned dvakrát využít. Nejprve se na scoreboard zapsal z hranice jednoho jardu Dalibor Javorek a v závěru třetí čtvrtky na poslední možný pokus také wide receiver Jan Loskot. V té chvíli drželi Sharks otěže zápasu pevně ve svých rukou a v polovině závěrečné části odskočili domácím už na rozdíl 3 touchdownů. Svůj druhý 6-bodový zářez v utkání takto přidal Dalibor Javorek. Hned v zápětí našel teplický rozehrávač Burst milimetrovou přihrávku Jana Loskota a alespoň jiskřičku naděje vykřesal pro Teplice 4-jardovým touchdownem Petr Čuli. Ve zbytku utkání se ale domácím už nepodařilo prolomit defenzivní hráz Třince, a to i přesto, že k tomu nebyli daleko.
Po zisku již několikátého fumblu v zápase, v tomto případě v podání Martina Naštického, k tomu měli hned 4 pokusy z bezprostřední blízkosti soupeřovy endzóny. Třinečtí Sharks tak nakonec úlohu favorita zvládli a po loňské těsné finálové porážce od Vysočiny Gladiators tentokrát mohou slavit oni historicky premiérový titul. Pocit je nádherný, protože první finále, jak říkám, nevyšlo. Celou sezonu byli jsme bez porážky, takže chtěli jsme to udržet nadále, že tu sezonu dokončíme prostě 7. vítězstvím a vememe si ten pohár domů. Těžký to určitě bylo, protože první poločas, jak už říkal trenér, nehrali jsme moc dobře. Pustili jsme Teplice do hry, my jsme si nehrali vůbec svoje. Byli jsme trošku i nervózní, jelikož nám to první finále nevyšlo. Je to fakt super, tyjo. Hlavně proti tomu minulému finále, kdy jsme to prostě nedotáhli, byl to těsný výsledek, jeli jsme hodně zklamaní. Takhle to z toho konečně vyšlo, naštěstí jsme se zpamatovali na ten druhý poločas, dali jsme se trochu dokupy a začali hrát aspoň trošku fotbal. Takže radost neskutečná. Je to další krůček k tomu postoupit prostě opatrovíš, hrát lepší fotbal a prostě namotivovat ty hráče, ať se můžou posouvat a ten fotbal prostě, aby v tom Třinci šel tím správným směrem. Samozřejmě pocity nejsou po té prohře úplně optimální. Asi to člověku dojde později, co všechno jsme dosáhli, nicméně to, že Vary se nezúčastnili té soutěže, nám trošku ublížilo, protože samozřejmě je jasný, že nám stačilo porazit teda vlastně nováčka. Byla to taková nevděčná role od nás, kterou jsme si nevybrali. O to víc jsme chtěli zabojovat ve finále a dokázat, že vlastně jsme minimálně stejně dobrý nebo ideálně i lepší než druhá skupina, tudíž jsme ve finále zaslouženě. Myslím si, že ostudu jsme neudělali, ale je škoda, že se nám nepovedlo dotáhnout to do úplného konce. První půlka byla vyrovnaná, myslím si, že to pak bylo jenom o tom, kdo nastoupí do té druhé půlky líp, dodá ty 2 touchdowny a ujme se toho vedení. Pak by se to, myslím, že i Třince těžko lámalo, kdybychom byli v jejich roli. Nicméně zabojovali a gratulace samozřejmě Třince. Dneska na nás netypovalo moc lidí a já si myslím, že jsme ukázali, že rozhodně máme na to vyhrát vyrovnanou partii i se soupeřem, který je podle ostatních vole v Linde a my prostě tady celou dobu jedeme svoje tempo, hrajeme, zlepšujeme se podle sebe, jedeme tak nějak svůj styl a jde vidět, že já jsem tady už třeba 5 let a furt se to tady zvedá, takže furt děláme nějaký kroky dopředu a věřím, že tu stoupavou tendenci to bude mít dál. Partnery České asociace amerického fotbalu a ČAF TV jsou Bitters, síla vítězství, Under Armour, váš tréninkový partner, Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality. Na partnerství záleží.